Začíná nová naděje. Přátelé, kamarádi, já vás moc zdravím. Jsem obložený dárky od kamarádů z Pompo. Ty dárky budou dělat samozřejmě radost. A my vás dneska přivedeme do příběhu Verunky a její maminky, ostatně vlastně celé rodiny, se dá říct. Tak pojďme se za nimi podívat. Můj první syn zemřel v inkubátoru. Dceru, která se narodila s váhou pod 1 kilo, potkal skoro stejný osud. Ve chvíli, kdy jsem si už myslela, že jsme z nejhoršího venku, tak nastaly další problémy, začíná vyprávět maminka Verunky. Lékaři v porodnici zaměnili prasklé střevo za výrůstky u jater. Na operaci tak došlo až po dlouhých 3 týdnech. Krátce na to musela Verunka na sál znovu. Dodnes slyším, jak mi říkali, aby neplakala, jinak by se jí mohly utrhnout sítnice. Utrhly se obě. Chtěla bych vidět dospělého, který by měl za sebou operaci střev a ještě by se usmíval, natož takové malé kuřátko. Kamarádi, já jsem vám sliboval, že přijedeme za rodinou Lenky, přijedeme za Verunkou a je nás tady dneska ku podivu hodně. Je nás tady hodně, protože já teda toho největšího si nechám nakonec, ale je tady taky Vítek a je tady Roman. A to je úplně neplánovaný, teda musím říct. A je to vlastně pro nás, pro všechny taková poklona, že jsi zůstal dneska z práce doma. Leni, ale bývá to tak, že maminky vždycky mají takový ten monopol na slovo, to, co se všechno odehrává v životě. A ten příběh připodobnit tak, jak jsem vlastně o Verunce mluvil, protože já už jsem celý ten příběh vlastně odvyprávil divákům, tak teďka je to takový tváří tvář. Některé otázky předem říkám, jsou méně příjemné. Některé jsou příjemnější, některé jsou normální životní. Ty jsi srdečný člověk a samozřejmě projít si tou svojí životní cestou, asi když řeknu nahoru, dolů, to je asi věc, se kterou člověk na začátku nepočítá. Zvlášť když je plný ideál. A já se musím vrátit samozřejmě do chvíle, kdy se narodila Verunka. Tak ty už jsi měla životní zkušenosti, které patří k těm méně veselým. A narození Verunky pro tebe znamenalo co? To je krásný, vařila myšička a kašičko. Ano, ano, tak ta kašička tam taky potom byla až po čase. Tak Verunka, když jsem vlastně vůbec, když přišla na svět, tak ona byla štěstíčko, že to o tom žádná. Že Verunka už ví, že o ní mluví. Ale bylo to nečekané, taky právě, že spíš na to nebyl člověk připravený, že má přijít. Verunka se narodila brzo, jo, vlastně tím, že já jsem šla, ležela v nemocnici jako netopír, abych předčasně neporodila, paní doktorka si mě hlídala, byla úžasná. A při jedné kontrole jsem dostala židličku pod nožky a jak jsem prťatá, byla kulatá, tak jsem sešlápla jsem do prázdna a tím vlastně jsem začala rodit, jo, takže už to takhle bylo rozjeté, Verunka se narodila, ale vypadalo všechno krásně, říkali nám, tak 2 měsíce Verunka přibere a půjdete holky domů. Věděli, co jsme zažili předtím, takže s náma nebo se mnou fakt všichni byli moc hodní. No, vím, že přišly komplikace, kde Verunce vlastně prasklo to střevo. Dneska už víme, že to bylo prasklé střevo, že to nebyl žádný výrůstek, kde se vlastně léčila. No, tak v Brně svým způsobem nějak zachraňovali. No a výsledek je ten, který je teď. Verunka je vlastně nevidomá. Ale usmívala. Je, to je zlatíčko. Řekni Verunko taky k tomu něco. Narovnej hlavičku, narovnej. Jo, je to zlatíčko. Řekni, že jsem, ano. Ano, chtěla bych se tu jít. Tak a teď jsem chtěla říct, že Verunka je vlastně mazel. Brácho, jak často se mazlíš se svojí sestrou? No, když mám čas a... A když se ti chce, co? Mm-hmm. A když se jí chce taky, že jo? Mm-hmm. No. Nikdy se mě k sebe přitáhne. Fakt? Mm-hmm. No má docela sílu, ale že jo? A potom nepustí určitě. Mm-hmm. Když vezmu, Romane, tebe, já nerad odkrývám karty tak, jak jsou doslova, ale ten váš příběh je hrozně zvláštní po té rodinné stránce, protože ty patříš mezi ty muže, chlapy, kteří si vlastně Lenku našli už v tom stavu rodinného života, tak, jak vlastně je. To znamená, mluvíme teďka o Verunce, mluvíme o Vítkovi, mluvíme o Lence,
mluvíme o tobě. Bylo to pro tebe těžké rozhodování. Já vím, že to není zrovna úplně taková komfortní otázka, ale určitě každý vždycky zvažuje všechna pro a proti. To tak zkrátka jako je. A je jedno, jestli je to na začátku, když potkáš mladou holku, nebo jestli potkáš maminu od dětí. Někdy je to možná těžší, ale když to vezmu, tak pokud s někým jsem nebo chci být, tak už nám nebylo 18. To je pravda. Tak k tomu člověkovi patří něco dál. Mm-hmm. A řešit, jestli jako tohle chci, tohle nechci, to asi moc nejde. Když ta to je věta, kterou říká jeden muž ze 100 mezku 1000. Co pro tebe bylo nejtěžší, třeba jako když vezmu vůbec v životě s Verunkou? Když budu konkrétní potom jejím příběhem. Pro mě bylo osobně nejtěžší přijetí té situace, že je taková, jaká je. Nemyslím, že Verunka, ale ta situace. Ta situace. Jo, jasný. Protože já jsem vlastně Verunku milovala od začátku. To vůbec o tom žádná. Ale neměla jsem ten klid životní, určitě ne. A nejkrásnější bylo teda rozhodnutí, když jsem se rozhodla, že se rozvedu. Ať je to jakkoliv, tak to opravdu bylo moje nejšťastnější období a pak se začaly dít zázraky. Já to říkám pořád. Ano, přišel zázrak jménem Roman. Ano, ale i přátelé kolem mě, ti jsou stávající, jo, takže já taky chci zmínit rodina, jako maminka, sestra, i nová rodina tady se strany od Romči. Nádhera, jo, to je opravdu je krásné. A co bylo nejtěžší u Verunky, dokud byla malička, tak to bylo ještě takové celkem jednoduché. Do kočárku, do náruče, všude jsme chodili spolu. Přeneseš vlastně v tak. Ta manipulace je prostě že nejtěžší je to právě teď, kdy Verunka se tak vytahuje. Jo, kdy jasně. Roste a nechci říct, že slábnu, ale... Máme to všechno, tak přibývá nám věk. Jo. Takhle bych to řekl. Jo. Teď mi řekněte, ta vaše rodina, nebudu říkat vždycky... Muž, táta je ten, který musí zaštítit všechno to, co se děje kolem, ať se to děje jakkoliv. Jo? Teď beru tu finanční stránku, to, že chodíš do práce, ty říkáš, že pracuješ, takže jsou to další koruny, které se vlastně do té rodiny dají nalít. Ale víme všichni, že i ve standardních rodinách děti potřebují strašnou spoustu peněz, ať už je to škola, školka, běžný život, koníčky a já nevím, co všechno. Jak se toto dá zvládat? A ptám se na to čistě prakticky. Dá se říct, že někdy ty peníze opravdu jakože stačí? Protože mně připadne, že nikdy nemůžou stačit. Tak já teda mám... to mám úplně nazvat, jo? Ale co se týká toho cvičení, tak na to teda opravdu nejde ušetřit. Na to nemáme. No. Tak, jo, ten má na starost jiné věci. A tak platí se složenky, že jo? Ano, prostě to je jeho právě, že tak. To je, my jsme u něj, jo? Takže to je velká pomoc také. Teď Verunka je taky někde, když já chodím do práce, kde mi pomáhají a tam oni zase mají ten příspěvek na péči od Verunky, jo? Takže ten nejde už mě, jo? Protože ta pomoc je důležitá a právě, jak jsem zmiňovala, jak jsem si sáhla na to dno, kdy už ty síly mi došly, tak jsem dneska neskutečně vděčná, že tu pomoc mám. Takže s Verunkou jsme pokaždé, když jsme teď pomoci. Ano, máma, pěkný, ano. Tak ty peníze nejdou. Chce se mazlit. Ano, já to nelíkuju. Jo. Tak. A to je přesně ono. A dřív jsme jezdívali i na dovolené s Verunkou všude, jo. Jezdívali jsme, kde se dalo. Ne. Jezdili. Ale jak jsem se zmiňovala, právě to, jak roste, tak já jsem se z těch dovolených fakt vracela zničená. A to musím říct, že jsme všichni pomáhali, ale to už to není prostě odpočinek, to už to není relax. Ne. To znamená, mám chápat tak, že vlastně doma je to největší jistota, největší pohodlí, největší komfort. Je to nejjednodušší. Je to fakt krásné s tím, že jako člověk samozřejmě chodí ven, navštěvuje školu, s tetama taky chodí na výlety, nebo když je možnost, to období je takové, jaké je. Do lesa taky jdeme, nebo když se jdeme projít, jo, když babička přijde, máme tady krásnou krajinu, takže chodíme ven, jo, to určitě. Ale už to není jako někde letecky, že bych potom tak toužila. Určitě je to krása, to moře a podobné. Jenom tím, že Verunka nevidí, tak už přemýšlíme taky tak, aby se to Verunka užila. Jo, a když si mě poradila paní doktorka od Verunky neuroložka,
Není důležité, co s Veronkou, abych s ní takhle jako cvičila pravidelně nebo úplně poctivě každý den, protože já jsem tak byla úplně až šílená, jo? Jasně. Ale fakt cvičení, doma cvičení, jezdili jsme na cvičení, rehabilitace. Je to takový to sebezapření, jako musíme to dokázat, jako tak. Ten kruček posunout za sebe. To nebylo ončo, jo? Tak všechno jsem si říkala, to zvládnu já, všecko zvládnu a... Nezvládneš, to nejde. A to se tak časem ta cesta ukazovala. A ta Verunka teď to cvičení, co mívá, teď teda bude důležité i asi lázně a podobně, tak je potřeba 4x ročně. Mm-hmm. Jo, jedno cvičení minimálně o 60 tisíc a víc. Jo, to jsou palby, které... Rozumím. To nejde. Je... To... Proto jsme tady, proto natáčíme ten příběh. No. Chceme, aby lidé věděli, jak to vlastně v rodinách funguje. Nechci říct, že všechny příběhy jsou tak trošku přes kopírák, protože nikde neexistuje tiskárna peněz tak, aby si zvečer sedla a dotiskla to, co potřebuje. A to jsem právě chtěla říct, že bohužel teda to tiskárnu nemáme, ale přesto, že chodíme do práce a právě se snažím dělat radost, jak sama sobě, třeba Veronce i těma hračkama, být doma, udělat si něco dobrého, jo, takže ten život bereme i tady z tohohle. Ano, pracujeme, snažíme se všecko jako opravdu, co to jde a užívat si ho. To je tak krásný. Ono je to na vás teda cítit. Já to musím říct, je to taky to přeposlání příběhu a atmosféry dál, protože sem, když přijde člověk, tak je tady taková hezká aura té rodiny, jako že jste takový pospolu, všichni na sebe slyšíte, všichni tak nějak fungujete. Máte někdy pocit, že se potřebujete vyplakat? Já si, Romane, ty někdy ten pocit? Přiznáš to jako mužský? Když mě vyplakat... Normálně nevím. Ty Leni asi jo, že jo. Zrovna včera jsem tu měla kamarádka a říkala, Leniško, víš se opravdu do té vany vyplakat. Jako teď fakt toho bylo moc. Jo, bylo opravdu, kdo mě potkal a jak já teda se, dneska jsem veselá, opravdu. Fakt i ta vaše energie je nádherná, jo, že jsem s ní taky načerpala. Tak těch posledních pár dní nebylo úplně jako, že... A není to jenom Verunkou, jo? To taky je to celkově. Já si spíš myslím, jako, že celkově to na člověka působí, ať už přichází podzim, blíží se Vánoce, do toho starosti. A to je krásné, i ten podzim je krásný. Já mám miluji, když prší, to je nádhera, jako tak se dívat, jak to ťupká na to okno, jo? Tohle je to všechno hezké, ale takovou nějakou tu bezmoc. Jsem si začala víc uvědomovat, že já... Nemůžu myslet na budoucnost vůbec, protože si nedokážu představit tím, že i Veronku chci rozchodit a snažíme se opravdu všichni ty nožičky pomoct, že jí to baví. Tak zároveň tím připravujeme jako takové trošku nebezpečí pro ní, jo? Tím, že nevidí, tak vždycky musíme hlídat, aby třeba se nám někde nerozešla. Jo? My chceme, aby se rozešla a zároveň to je nebezpečí strach, pro ní. Jasně, jo? Jasně. Takže nevím, co může ta budoucnost... Jo, a takovou tu bezmoc, že... Já tě v tom schválně nechávám. Schválně tě v tom nechávám, protože to člověk musí ze sebe dostat právě ven. Ona se vždycky říká, že ta starost, když je vyřčená na hlas, tak se vlastně pojmenuje. Ona se vlastně pojmenuje, protože jinak člověk chodí kolem horké kaše. Slzy patří k životu, slzy patří k příběhům a slzy patří... Přesto, ale říkám, že ten život nám nádherný. Ale já chci právě říct, slzy patří jak k tomu štěstí, tak bohužel i k tomu trápení. Takhle to v tom životě vlastně funguje. Já si myslím, že Verunka má ohromný štěstí, že má vás tři. Já teďka řeknu ještě další babičky, jako tetičky a bratrance, sestřenice, ani nevím, jak máte početnou rodinu, ale prostě ten základ je stejně ta rodina, kde vlastně žije. A na ní je vidět, jak je vlastně si jistá tím vším, jako, že tady má ty nejbližší. Jako, jak na vás hezky reaguje, to je prostě hrozně fajn. Ono je spousta věcí, které se nedají přenést, ale přesto si myslím, že i z těch slov, které říkám, tak to diváci dokážou pochopit. Za sebe bych vám chtěl popřát, než se sem třeba za 3, za 4 měsíce vrátíme, ať se daří, ať se najdou lidé, kterým není lhostejný ten váš osud.
ať lidé, kteří mohou, tak ať Verunce pomohou, protože je to další krůček k tomu jejímu osobnímu životu, k tomu jejímu krůčku, kterýho vy se vlastně paradoxně bojíte, ale bude šťastný. Když se to stane, když se to povede, bude šťastný. Budeš chodit potom, Vítulo, ze Segrou třeba na procházky? Jo. A dokážeš si představit, že by mohla být pak třeba rychlejší i než ty? Jo, že by tě předjel. Tak. Protože sílu má větší. Teda, že jo, teďka, když tě takhle chytí a přitáhne, tak sílu má větší. Jo, má obrovskou tu sílu. Tak dřív říkali, že bude víceméně jenom lozící. Mm-hmm. A Verunka fakt se nám staví, chce chodit, jo, proto ta operace, tak nevíčky, jo. Ona chce, to je bojovnice od začátku. Od začátku. Hodně štěstí vám přeji. Jenom to, když ještě neměla venka ty sádry, tak tady vždycky chodila a nikdy nerazila, prostě už tady má okoukané. Jasně, že už zná přesně ty mantinely, které jsou a který může. Mm-hmm. Tak hlavně nepředstavovat to tady, v žádném případě. To ani asi nejde. Dobře. Přátelé, dalo by se povídat strašně dlouho, ale já si myslím, že udělat tečku ve správný okamžik je to nejdůležitější. A to, že se sem vrátíme, to je princip toho našeho setkávání. Vrátíme se. Tvá nová náděj neusíná, nejde spát. Tvá nová náděj je tu s tebou, neměj strach. Tvá nová náděj tisíckrát přijde a další šanci může dát. Zítra ti další šanci může dát.